Že jsem podvodnice? Ano, samozřejmě. Od chvíle, co jste přišla do tohoto domu s tím vaším líbezným úsměvem, prapodivným oblečením a vulgárním jazykem, mi okamžitě došlo, že nejste žádná učitelka a pochybuji, že jste vůbec někdy něco vystudovala. No ale tím nevyvracíte, že bych byla Rosario. Nejsem učitelka, ale nepopíráte, že jsem Rosario. A bože, zasáhni, Bruno, prosím tě, zasáhni, nebo já se z té ženské zblázní dostanu infarkt. Uklidni se, ano. Pošli ji pryč. Dobře. Vyhodi, prosím, Bernardo, tě, toho zblázní, vyhodi. Rosario, běžte do svého pokoje. Ale ještě neskončila ta zkouška. Mluvím vážně, Bruno. No, dobře, dobře. Rosario, prosím, nechte nás. Dobře, ale já jsem tu zkoušku nevzdala. Vyhodili jste mě. Ještě jednu otázečku. Řeknete mi, jakou známku jsem dostala? Asi ne, díky. Drahý synu, znovu ti píšu, protože mám pocit, že... Drahý synu, já vím, že o mě nechceš ani slyšet a že máš pocit, že mě z duše nenávidíš. Promiňte, vypadá to, že se něco pokoušíte napsat. No, no, ale jenom hlouposti, takové nedůležité věci. No tak, nepodceňujte se. Víte, Angela nám už řekla, že jste spisovatel. Vážně jste napsal nějaké knihy? Ano, ano, něco málo, jen drobnosti, ale to už je hodně dávno. Jsem taky spisovatelka. Ano? Ano, ano, teda, no, ne, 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 jako vy, ale občas píšu básně. Ještě jsem je nikomu nedal číst. Ano, lidé někdy nemají náladu přečíst si to, co napíšeme. A co teď píšete? Povídku? Ne, ne, jenom takové nápady. Přinesla byste mi ještě kávu, třeba mě po ní něco napadne. Ano, hned ji donesu. Děkuji. Ach, je. No. Ne, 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 Čičilo, mám stažený žaludek a chci umřít. Ale no tak, nedopadlo to tak špatně. Vždyť já to pořád říkám, ty prostě někdy hrozně přeháníš, děvenko. Ne, Pierino, já nepřeháním, neodpověděla jsem ani na jednu otázku. Bernarda začala bláznit, byla úplně hysterická a tvrdila, že jsem podvodnice. To se moc nespletla, ne? Nesmějte se, oni mě vyhodí. Ty? Kdo by tě měl vyhodit? Madonna mia, vždyť už jsi jako člen rodiny, už jsi naše. Ne, oni mě odtud vyhodí a kam se poděju? Je tisíc míst, kam můžeš. Řekni mi aspoň jedno. No nevím, můžeš jít třeba do... Inkoli. No, třeba ne, ta je moc malá. Ne? Ale já to promyslím, si. Nemůžu se hnout vůbec nikam. Bylo jasný, že tohle jednou skončí. To neříkej ani v žertu. I Brunovi došlo, že toho o pedagogice vím jako o japonském písmu. Ahoj, Morales, rád tě vidím. Proč jsi mi volal? Nové skutečnosti. Nové skutečnosti? O co jde? O ženskou, co jela tím taxíkem, který se srazil s policejním autem, když převáželi Guerrerovou. Zemřela? Ne, probrala se. No, to je dobrý. A co říká? Nic. Ani slovo, nespomíná si absolutně na nic. Neví, odkud pochází, neví, jak se jmenuje, ani netuší, jestli má auto. Totální amnézie. Hm? No, to je skvělý. Fakt skvělý. Už se po ní někdo scháněl? Ne, nikdo. Vypadá to, že ta ženská vypadla z letajícího talíře. Mm-hmm. No dobře, rád bych s ní mluvil. Proč? Tím ničeho nedosáhneš. Ztráta času. Možná ano, ale stejně ji chci vidět. Obstarej mi seznam lidí, kteří měli něco společného s tou nehodou. A proč? Vyšetřovali jsme to a na nic jsme nepřišli. No tak a ti hledá Cadorna, Moralesi. Co ti mám na to říct? Jestli mi nechceš pomáhat, tak proč jsi mě najal? Tak počkej, co je s tebou, Tripoli? Nerozčiluj se. Nebo dostaneš infarkt a neužiješ si těch $3,000 za kačeru Guerrerovou. Nemám pravdu? $4,000. 4,000. Tady máš. Jak se cítíš? No, jde to. Co je, bolí tě hlava? Mám zavolat do doktora? Ne, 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 to není proto. Víš, jde totiž o ten dopis. No víš, myslela jsem si, že už se s tím vyrovnal. Jo, to jo, ale pořád se mi to vrací a vrací a nemůžu to dostat z hlavy.
Ty snad lituješ, že si ten dopis roztrhal? Ne, vůbec ne. Udělal jsem, co jsem měl, ale štve mě to, chápeš? Ale tebe nemá co štvát. Teď se musíš soustředit na sebe, aby ses uzdravil. Já vím. Ten člověk se tu objeví a chce se mnou řešit svoje problémy. Vypadalo to, že ten chlap nemá problémy. Ale má. Jeho problém jsou peníze. Proto se objevil. Já si myslím, že kdyby potřeboval peníze, tak by se ti ozval už dřív a nechal by ti třeba svoji adresu nebo svůj telefon. Ne, já ho znám, vím přesně, naprosto přesně, co dělá. A ten dopis byl jenom první krok, aby se ke mně přiblížil a hrál si na oběť. Je to jasné. Halo? Halo? Tak mluv, ty idiote! Celý den mi někdo volá a pak zavěsí. Myslím, že je to policajt. Cože? Podej mi telefonní seznam. Poznamenal jsem si číslo, když volali kvůli kačoře. Ale proč by to měl být policajt? Je to stejný číslo. Je to stejný číslo? Co může chtít? Bruno, já už nemám žádnou pochybnost. Musíš tu ženskou okamžitě propustit. Ne, prosím tě, nebuď impulzivní. Co pak nevidíš, že je neschopná a kromě toho je to podvodnice? Nechápu to, přijela ze Spojených států se skvělým doporučením. Ale to doporučení je to jediné, co si z těch států přinesla, protože svůj mozek musela zapomenout na nějakém letišti. Co pak si to neviděl? Nevšiml jsi, že ta zkouška byla propadák? Musíš ji i hned vyhodit. Ne, nechci na to příliš spěchat. Ale co pak nechápeš, že ona je v neustálém kontaktu s tvými sourozenci? A deformuje jim jejich mysl. Nepřeháněj, Bernardo, prosím. Ne, já nepřeháním. Mimo to seženeš dost jiných profesionálů, kteří její místo mohou okamžitě zastávat. Ahoj. Ahoj. Ahoj, miláčku. Neruším vás? Ne, přišla si právě včas. Proč? Co se děje? Doufám, že mi pomůžeš otevřít Brunovi oči, protože je úplně zaslepený, pokud jde o tu učitelku, nebo co ona to vlastně je. A proč? V čem je problém? No, právě jsme s ní udělali zkoušku profesionální způsobilosti a Rosario to příliš nezvládla. Příliš? Nevěděla vůbec nic. Neodpověděla ani na jednu otázku. Opravdu? Ano, zkouška dopadla špatně, ale překvapuje mě to. Nesedí mi to s jejím doporučením, které přinesla. Mně to taky nesedí. Už od první chvíle, co jsem ji uviděla. Tak proč nezavoláte těm lidem, kteří ji doporučili? To je skvělý nápad. Tak se zbavíme veškerých pochyb. Ano, proč ne? Zavolám tam. Odkud přišlo to doporučení? Z Kolumbie. Od paní Ernestiny Alvarezové Lamarkové. Lamarkové, no tak už to vytáhneš. Ano, hned ji zavolám. Tak budeme mít jistotu a můžeme to ukončit. Halo? Ano, spojte mě prosím s paní Ernestinou Lamarkovou. Kato, chtěla jsem tě požádat o laskavost. No jasně, o cokoliv, Angelo, co potřebuješ? Chci se tě zeptat, jestli bys mi dneska večer nepohlídala paketu a já bych si pro ní zítra brzo ráno přišla. Jasně, bude mi potěšením. Ty jsi hodná. To je samozřejmé. A co se děje? No, Carmelo mě pozval do divadla. Jo tak. Vy dva půjdete sami? Chcete být sami? No ano, půjdeme sami. Jdeme na hru Tramvaj do stanice Touha. To je zajímavý. Už dlouho jsi nebyla v divadle? Kato, už dlouho jsem nebyla vůbec nikdy. Jasně. Je mi to jasný, vrátíš se pozdě a proto chceš, abych ti pak i tu pohlídala. Ne, moc pozdě ne, to ne, ale nechtěla bych s ní chodit v náručí pozdě v noci po ulici, chápeš? Co je, Kato, nelíbí se ti, že s ním jdu ven? Co mě? Ne, mně to připadá skvělý. Proč by se mi to nemělo líbit? Prosím tě, Angelo, ne. Halo? Co se děje, chlapče? Už 2 hodiny poslouchám píseň od Madony a asi mi praskne hlava. S kolika lidmi si už mluvím? Se 3. Líb bych se dovolal ke kolumbijskému prezidentovi. To bude příšerně drahé. Proč ji prostě přímo nevyhodíš? Tohle ji budeme muset strhnout z jejího platu. Halo? Ano, dobrý den, slečno. Potřebuji mluvit s paní Ernestinou Alvarezovou Lamarkovou. Volám z Buenos Aires, Argentiny. Jmenuji se Bruno Moravia. Mohla byste mě s ní spojit? Jste její sekretářka? Cože? Co se děje? Ne, to se mi nechce věřit. Co se děje, Bruno?
Ne, ano, chápu. A nevíte o ní nic? Neuvěřitelné. Ne, ne, dobře, je mi líto, že volám zrovna v takovou chvíli. Doufám, že paní bude mít dost sil, aby to zvládla dobře. Ano. Samozřejmě. Přesto vám moc děkuji. Naschledanou. Neříkej mi, že umřela. Ne, nemůže přijít do práce, neumřela. Je těžce nemocná? Unesli ji. Unesli ji partizáni a chtějí ji vyměnit za politické vězně. A to zrovna teď? A museli unést zrovna ji? Ha, dobře. A tak co uděláš s tou učitelkou? Dobrý den. Dobrý den. Paní Rosario? Ano, tam. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Jmenuji se Roberto, Roberto Tripoli. Neznáte mě, nikdy jsme se neviděli. Jsem rád, že vás poznávám. A moc rád bych vám pomohl. Já myslím, že mě nemůže pomoct nikdo. No, víte, musíte se trochu snažit. Nejde o to se víc snažit. Jde totiž o lékařský problém. Trpím amnézií, která byla způsobena nervovým otřesem a... Ano, já vím. Kdybyste si na něco vzpomněla, i kdyby vám to připadalo hloupé, pomohlo by mi to, abych mohl o vás zjistit něco víc. Ale já si nevzpomínám na nic. Nemůžu si vůbec na nic vzpomenout. No dobře. Možná, že jste tenkrát přijela z jiného kraje, možná z jiné země, nebo z jiné provincie. Ale určitě to bylo pro vás velmi důležité. Možná na vás tady někdo čekal, přemýšlejte. Pokuste se vzpomenout, nečekal tady na vás někdo. Já... Ano, myslím... Ano, no tak snažte se. Ne, prosím. Víte, něco málo se mi vybavuje, tak, to se mi často nestává. Vidím nějaké obrazy, ano, rozumíte, ale hned zmizí, nemůžu je udržet. To je v pořádku, jenom prosím vás, nebuďte nervózní. Když já si chci na něco vzpomenout, ale nejde to, chápete? Klid, prosím vás, buďte v klidu. Nepamatuju se vůbec na nic, přísahám, že nemůžu. Zítra se spojíme s tou kačerou a hotovo. Během několika dní vyděláme pěkný balík. Ještě ne. Potřebuju si ověřit pár věcí o ty holce. Chci vědět, s kterým z těch dvou chodí, jestli s Moráviou nebo s Arosperem. Proč už dej pokoj? Důležitý jsou peníze. Sebereme je a mizíme odsud. Hele, přestaň. Jestli přemýšlíš o tom, jak zdrhnout Kareňovi bez placení, tak na to zapomeň. No, buď na mě hodná, já udělal ty fotky, takže teď můžeme podvést ty zbohatlíky. Jenže já mluvila s Kareňou, ty zůstaneš tady, nebo ti někdo rozbije hlavu. Zdravím. Tady je obsazeno. Opravdu? No, ale můj šéf mi řekl, abych si sedl sem k vám dvěma. A když ti tvůj šéf řekne, abys skočil pod vlak, uděláš to? Ty máš vyřídělku, seržantko, dostala si mě. Taky jste tak rychlí při vracení peněz, co? Ne, to jsme si s Kareňou nedojednali. Dal mi ještě nějaký čas. Ale čas už vypršel. Jde o nedorozumění. Řekni šéfovi, že ty peníze máme, ale ne tady. Hele, to je divný, co říkáš. Protože já jsem dostal jasný instrukce. Peníze vrátit. A okamžitě. Ne, teď to není možný, ne. Už musíme jít. Když už jsme ty peníze dostali, musíme jít pracovat. Jdeme. Ty zůstaneš tady. Nepůjdeš nikam, jasný? A ty peníze mi dáš okamžitě, protože jestli ne, pěkně ti nařežu. Počkat! Proč nenecháte mýho muže, aby si s Kareňou promluvil? Proč? My říkáme pravdu. Tak se s ním teda promluv. Můžu dál? Jen pojďte. Jak se máte, sestro? Dobře, Carmelo. Nemůžu vám nějak pomoct? Ne, to je dobrý. Už domývám nádobí, to je dobrý. Mm-hmm. Proč byste si špinil ruce? Jistě. Angela mi řekla, že tu máte několik dětí s chřipkou. Nepotřebujete nějaké léky? Ne, už včera jsem si zašla do lékárny a dali mi všechno. Doufám, že se mi Angela nenachladí. Proč to říkáte? No, už je dost zima a má jít večer ven. Aha, už vám řekla, že chceme jít ven. Jsme přítelkyně, proč by to neřekla? Já jsem také váš přítel, já bych vám to řekl. Nemyslíte? Jistě.
Mně přece můžete říct cokoliv, proč byste něco tajil. No a kam chcete jít? Lesy zajdeme na večeři. Vážně? Angela mi říkala, že nebude venku dlouho. No, zdá se mi to, nebo Angelu opravdu tak hlídáte? Já? Mhm. Ne, ne, to ne. Jak vás to napadlo, to vůbec ne. Aha. Prosím vás, Angela je přece už dospělá, může jít ven, kdy chce, s kým chce a taky kam chce. No, abyste byla klidná, ujišťuju vás, že na ní dám pozor. Ne, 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 tady nejde o žádné nedorozumění. Čas vypršel, takže mi vraťte moje peníze, rozumíte? Kareňo, přísahám vám, že zaplatím. Přece si nemyslíte, že bych vám lhal. To ne, nemyslím, že bys byl takový idiot, ale ty peníze chci okamžitě. Potřebuji ještě pár dní. Pak vám zaplatím. Nemá smysl, abyste zůstal bez peněz a já bez... To máš pravdu. Nehodlám přijít ani o jedno peso. No ale když máš takovou chuť platit, dovolím ti, abys mi zaplatil, až budeš mít celou částku. Děkuju, pane radní. Věděl jsem, že jste chápavý člověk. Ale zaplatíš mi dvojnásobek. Jak dvojnásobek? Vy jste se zbláznil. Ne, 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 to je přece jasný. Za prvé, protože máš zpoždění, a za druhé, protože takové půjčky se hold někdy výrazně prodraží. Ale dvojnásobek, to by bylo 10 000 dolarů. Zdravím, Kareňo. Tady je Nilda. Vypadá to, že se mnou bude mluvit celá rodina. To, co říká můj manžel, je pravda. Máme dostat nějaký peníze, ale potřebujeme ještě pár dní. Vážně? A jak takový dva pitomci, jako jste vy dva, dokážou za těch pár dní sehnat takovou sumu peněz, co? No prostě jsme měli štěstí, pane radní. A získali jsme dobrý kšeft, víte? Mám takovej dojem, že to asi nebude moc čistý, co? A člověk musí vzít, co se namane, pane radní. A to mě zajímá. Řekni mi, co pak je to za kšeft? No, hledáme někoho, kdo se... Někoho, kdo se skrývá. No to zní zajímavě. A kdo pak je ten někdo? No, určitě nikdo, koho byste znal. Jde o nějaký příbuzný mýho muže, který nemůžeme najít. Máme získat nějaký dědictví a oni nám ho chtějí zapřít. Představte si to. Dobře, dobře, dobře. Dám vám tedy ještě týden, ale potom na vás pošlu svoje ostré hochy. A nezapomeňte, že se ten váš dluh zdvojnásobil. Nebojte se, pane radní. Ty peníze přineseme. Já se nebojím, bát byste se měla spíš vy, seržantko. Tato... Udělala jsem ti bylinky. Dobře, děkuju. Víš, co se mi dneska přihodil? Co? Zase mi někdo volal a pak zavěsil. To snad ne, ty lidi nemají co dělat. No asi ne. Pořád si myslíš, že jsou to policajti kvůli kačoře? Nevím, Kato, nevím. Tady mám ten telefon. Já odtud nic nezmůžu. Mohla by si to zjistit. Dobře, pokusím se o to. Ach, Hermáne. Díky. Chci si s tebou promluvit o tvém otci, Hermáne. Už zase, ty umíš být tak úporná, když chceš, Kato. Netlač na mě tolik. Poslouchej, co ti řeknu. Modlila jsem se a dívala se do Ježíšových očí a přemýšlela jsem, jak by se asi tenhle ten člověk, ukřižovaný, zničený a tak opuštěný, jak by se asi cítil? Víš, pořád o tom přemýšlím. Lituješ ho, že? Ano. A taky jsem si vzpomněla, co v té chvíli Ježíš řekl. Otče, odpustím, neboť nevědí, co činí. Jsem citlivý, takže bych měl otci taky odpustit. A ještě řekl něco jiného. Řekl. Otče, otče, kde jsi? Proč jsi mě opustil? Víš, někdy je velice těžké pochopit motivaci některých lidí. I pro pána to bylo moc těžké. Cesty boží jsou nevyzpytatelné. Tak hele, tvůj otec. No. Mohl ten dopis napsat z mnoha důvodů.
ale především cítil velkou touhu to udělat, Hermáne. Kvůli penězům. Víš, i kdyby to bylo tak, i přesto bys ho měl vyslechnout. Přece bys ho neodmítl. On má přece právo být vyslyšen. Rozumíš tomu? Prosím tě, neodmítej vyslechnout jeho žádost. Hele, Punčoško, zítra zajdu za Hermánem, protože to je asi jediná dobrá věc. Jediná dobrá věc by byla, kdyby se zítra, až půjdeš za Hermánem, už nevracela do tohohle domu. A tentokrát to myslím naprosto vážně. Nebuď na mě zlá, jo? Vždyť ti lidé tady mě mají rádi. Ty si fakt myslíš, že mě vyhodí? To je přece jasný. Díky té spoustě blbostí, co jsi řekla u té zkoušky, si určitě začnou ověřovat tvoji příšernou minulost, ty chytrá. A ne, ne. Kam bych se pak poděla? Co já vím? Do Esejsi, do Asulu, do Sierra Chiky je dost vězení, kde na tebe čekají. Zavři pusu, ty odporná ponožko. Dále! To jsem já, Bruno, Rosario. No, to je kvůli té zkoušce? Ne, přinesl jsem vám obálku s platem. Fajn, aspoň mi zaplatíš, že to s tebou vydržím. Ano, pojďte dál. Zdálo se mi, že s někým mluvíte. Já se svým svědomím. No, tady máte. Ta zkouška dopadla dobře, špatně nebo průměrně? No, nemůžu vám zatím nic říct. Bernarda to dostala na starost. A to byste mi nemohl ani trochu pomoct. Přece si vzájemně věříme. Podívejte, jsou otázky, které je třeba řešit různým způsobem a jsou určité hranice, které je třeba dodržovat. Promiňte, Rosario, máš telefon. Díky, kdo to je? Pan Arospede. Děkuji. Promiňte, ale jsou takové hovory, které je třeba vést různým způsobem. Takže omluvte mě. Jistě. A zavřete dveře. Ahoj, Pablo. Povídej, jsem právě na odchodu, co chceš? Jenom jsem ti chtěl ukrást minutku z tvého drahocenného času. A poděkovat ti za tu noční návštěvu. Za noční návštěvu? O čem to mluvíš? No, co pak ty jsi nebyla ta muza, která prosvětlila moje sny? To se ti asi něco zdálo, protože já jsem byla v teplíčku svojí postele. Tak v teplíčku. A prosím tě, přestaň laskavě s těma tvýma hloupostma a řekni mi, proč voláš. No, myslím, že nastal čas, abychom to zrealizovali. Hele, chlape, nevím, co se ti zdálo, ale já s tebou nehodlám nic realizovat. Ale ne, já myslím tu večeři, co jsi mi slíbila. Co pak si na to zapomnělo, zlatíčko? Ne, ale víš, dneska to nepůjde, mám toho hodně na práci. Rosario, nevzpírej se té šťastné chvíli, kdy budeš se mnou. Kromě toho, už mám rezervaci. A jestli nepřijdeme, nedají mi pak slevu. Říkám, že nemůžu, co pak jsi hluchej? Hluchej, to ne, lásko, a to jsem ještě nezačal vydírat. Takže doufám, že mě nebudeš nutit, jinak bych opravdu přitvrdil. To si snad děláš legraci. No, jsi tak daleko ode mě, já snad umřu. Chci, abys nezapomněla, že jsem kvůli tobě lhal. A to mnoha lidem jsem lhal. A kolika lidem to bylo? No, schválně. No, bylo to hodně lidem. Já jsem musel lhát svýmu šéfovi, pak jsem lhal tvýmu šéfovi a taky jsem lhal svýmu nejlepšímu příteli. Ale to je přece jedna a táž osoba, ty podvodníku. Podstatný detail jistý je, že si mi Rosario slíbila, že budeš mojí přítelkyní a že s tebou můžu počítat, když se budu cítit sám a opuštěný v tomhle krutým světě. Zkus hádat, jak se teďka cítím. Obskakovaný jako první vnuk. Ne, to ne. Víš, dneska je právě ten zvláštní večer. Cítím se opuštěný v tomhle krutým světě. V kolik se pro tebe můžu stavit? Asi ti to nerozmluvím, co? Ty prostě neustoupíš. Stav se pro mě ve 9:45. Sláva. Lauto, ty jsi tady? Proč jsi nepřišel na oběd, Nemusíš to s tím studováním přehánět.
Co je s tebou? Prosím tě, Lauto, nebuď takovej, tvoje netečnost mě ubíjí. Ty na Pabla žárlíš? No dobře. Už ti musím říct pravdu. Já k Pablovi nic necítím, byla to jenom výmluva, abych zakryla své opravdové city. Zamilovala jsem se do někoho, kdo bydlí v tomto domě. Miluju pana Lautara Moraviu. Musím něco podniknout. Pane, prosím tě za Hermana. Pomoz mu v jeho uzdravení. Osvěť jeho mysl a jeho srdce, aby na svého otce nezanevřel. Konec konců, otec je otec. To ty víš sám nejlíp. Dohlídni na Angelu. Dej na ní pozor. Je to hodná holka. Ale myslím, že je trochu omámená tím Karmelovým pozváním. Musím se ti k něčemu přiznat. Když o nich mluvím, tak mám ohromný vztek. Já nevím proč, ale je mi smutno. Je to takový divný pocit. Na jednu stranu mám radost, že jsou spolu a že spolu stráví hezké chvíle, ale na druhou stranu mě to mrzí. Já to překonám. Je to určitě kvůli Angele. Bojím se, že to dopadne špatně. Ale když to tak vezmu, oba jsou přece velmi hodní lidé, tak jaké nebezpečí? Pane, pomoz mi. To je přece Pepe. Ahoj, Pepe, Santiago. Tady Santiago. Ahoj. No, helme se, tobě to ale sekne. A moc ti to sluší, no. Už dlouho jsem tě takhle neviděl. No, opravdu mi to sluší. Až k hříchu, myslím, že přesedlám na veteránku. Ale no tak ty nezdvořáku, vždyť je ještě mladá. No. Vypadá jako červená karkulka, fakt, jako červená karkulka, jenom by mě zajímalo, kdo je ten vlk. Žádnej vlk, jdu ven s jedním velmi slušným mužem. Jdu do divadla. S Karmelem. S Karmelem? S tím kamarádem Katy? Hele, ho staříka, on je na mladý. Není to žádnej stařík, je to hodnej člověk. Jo, jasně, dobře, já jsem moc rád, když se lidi milujou, protože co taková láska... Co to pořád meleš, Santy? Jdeme ven jako přátelé, vlastně ještě není ani můj přítel. No, takže jdete do divadla. A pak na večeři. A pak už jen Bůh ví, kde skončí. Dej pokoj, ať se kouká chovat jako kavalír, protože jinak si na něj došlápnu. No a co tady děláte vy? Nic moc, asi půjdu zavřít bar a půjdu se projít. Jestli chceš, tak ti pomůžu. Ne, ne, Angelo, prosím tě, ne. Ty se soustřeď na sebe. Opravdu jsi krásná, ale musíš se na to psychicky připravit. Hlavně si. A díky, děkuju, že mi dodáváš odvahy. Já jsem z toho strašně moc nervózní. Je to jako jezdit na kole, jednou se to naučíš a když nasedneš, vzpomeneš si, jak se to dělá. Ale no tak, Santy, nech toho, prosím tě. A co pak i ta? No, to jsem vám přišla říct, nechala jsem jí u Katy, ale ona není moc zvyklá spát u někoho jiného, takže... Spát? Řekla jsi spát? Ne, ježiš, já jsem blbej, já jsem hloupej, no to snad není možný. Ne, to snad ne, ženský jsou jako indiáni, když se namalujou, tak vyrážej do boje, viď? Ach jo. Dneska byl vážně moc těžký den. Utrhla jsem si pěknou ostudu na zkoušce u té čarodějnice. Vypadalo to, že se nějak domákla, že nejsem Rosario. Když spustila takovej povyk jen proto, že jsem jako učitelka úplná katastrofa, co by dělala, kdyby se dozvěděla, že mě hledá policie pro vraždu? To by byl teprv tanec. Hlavně doufám, že se z toho všeho nějak dostanu a vrátím se zase ke své rodině.
Proč s nimi teď nemůžu být? A sakra, to je hodin. Půjdu se radši vykoupat. Ten otrava Pablo je schopnej vlízt za mnou až do vany. Mě to na mě zapůsobilo, ale bylo to moc smutný, když si ji odvezli. Líbilo se ti to? Úplně mě to nadchlo, líbilo se mi to opravdu. To jsem rád, že se ti to líbilo. Tak na tebe. Ne, na tebe. Na tebe, protože jsi mě vytáhl ven. Už celých 5 let jsem nikde nebyla. To se mi nechce věřit, tak dlouho taková hezká dívka jako ty. No, ano, víš, já jsem neměla moc lehký život. Ze začátku byla Paquita moc maličká, nemohla jsem jí moc zanedbávat. No a ani potom jsem vlastně nemohla, zůstala jsem sama a musela jsem pracovat od rána do večera. Taky jsem hlídala malou, když byla nemocná, to se nedá ponocovat. No, no, to je pravda. No víš, nechci se plést do něčeho, do čeho mi nic není, ale její otec si ji občas nemohl vzít. Vzít si ji? Mm-hmm. Její otec se na ní nepřišel podívat ani když se narodil. Aha, no, promiň mi to. To je dobrý, já jsem na to zvykla. Fajn. Určitě už odešli z divadla. Teď asi někde večeří. Proč na ně pořád myslím? Bože... Co pak to je? Co se se mnou děje? Co mi to je? Co mi to je? No, je to typická historie. Poznala jsem ho, když mi bylo 20 let. A hrozně jsem se do něj zamilovala. No, v tom vztahu bylo hodně srdce a žádnej rozum. Otěhotněla jsem. On mi slíbil, že si najde práci, a že si koupíme dům a že se vezmeme. Ale jednoho dne prostě zmizel a už se nevrátil. To je tvrdý. Bylo to dost tvrdý. Ale překonala jsem to, ano, ano. Už vím, jak tvrdý je mít 20 let, být těhotná a čekat a modlit se, jestli se objeví. No, všichni mi říkali, jak je nespolehlivej, že je to sukničkář, ale víš, že se říká, nejhorší slepec je ten... Kdo nechce vidět? Asi si hodně trpěla. Ano, docela hodně. Ale nejvíc mě to bolí kvůli Paquitě. Protože vyrůstá bez otce, i když se strejda Francisco moc snaží. Ale když ji pozoruju, nechce se mi uvěřit, že ten člověk neumírá touhou ji aspoň poznat. Takže si Paquitu vychovala úplně sama? Ano, teda můj strýc, taky bratranec se sestřenicí mi hodně pomohli a i Katalína. No tak, no tak, jenom klid. Přece nebudeme smutnit. Paquita je krásná a zdravá holčička. Udělala si dobrou práci. Nemáš se za co stydět. Díky moc. Ale já ti takhle kazím takovej krásný večer. To jsem ale... Ne, ne, vůbec ne. Mně se s tebou moc líbí. Už dlouho jsem neprožil tak krásný večer. Lháři, muž jako ty může jít ven kdykoliv a s kýmkoliv se mu zachce. Tak to není. Já jsem taky sám, ale pozor, to neznamená, že bych si vyšel s jakoukoliv ženou, ne. Musela by být
jemná, chytrá. A mít nádherné oči, jinak ne. Děkuju. Mně se tady taky moc líbí. Už dlouho jsem se tak dobře nebavila. Tak navrhuji další přípitek, aby neuběhlo dalších 5 let, než si někam vyjdeš. Protože si zase někam vyrazíme. To doufám. Tak co uděláme s tou učitelkou, protože ta záležitost mi dělá starosti. Nemůžeme dělat nic, dokud si neověříme údaje v jejím doporučení. Dobře? Ale to se nám vůbec nemusí podařit, Bruno. Pro boha nezapomeň, že tu paní unesli. Tak co mám udělat? Mám jet do Kolumbie, zaplatit výkupné? Mám jet? Promiň, musím do Kolumbie. Nedělej si legraci, já mluvím o něčem jiném. Musíme něco podniknout, abychom se jí zbavili. Nevím, co myslíš ty, Mečo? Myslím, že je to unáhlené. Nemyslíš, že je to trochu tvrdé, když se ukázalo jen pár teoretických chyb v jejím vzdělání? A další, koho chytla do svých sítí. Bernardo, chci jenom říct, že to nemusíš tak přehánět. Přehánět? Ale... Přehánět? Tobě se to zdá, že přeháním? Bruno, to je velmi závažný problém. Velmi závažný. Ta ženská má ve svých rukou osud tvých sourozenců. Můžeme změnit téma, děti právě přicházejí. V některých situacích ty děti hlídáš až moc a v jiných zase vůbec ne. No tak dobře. Jak se daří, děti? Dobře. Dobře? Neviděli jste Rosario? Ne. Oblíká se na rande. S kým jde na rande? Co je tě do toho, Bruno? Máme zakázáno plést se do života ostatních, ty ne? Byla to jen otázka, nic víc. Jde ven s Pablem. Tak už přišla ta noc, hej, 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 hej. Jak se máte? Dobrou chuť? Doufám, že jste si umyli ruce, aby vás nenapadl nějaký mikrob. Jak se máš, Mečo? Dobře, a ty? No, já jako vždycky spěchám, to víš. Nezůstaneš na jídlo? Ne, Pablo, můj božský miláček, mě tak dlouho prosil, abych šla ven, až jsem řekla ano. Ale Pablo mi neříkal, že někam půjdete. To je přece jejich soukromá věc, ne? No jistě, nehodlám se vměšovat. Mějte se, drahouškové, já už musím jít. Čau, paní, čau. Slečinko. Bavte se dobře. Rosario a Čavalová a ten trpaslík a Rospéde, no, ty se hledali, až se našli prostopášník a coura. Aspoň mají tu slušnost a odejdou pryč, protože to by nám ještě scházelo být svědky milostného tokání těch dvou bláznů. Ahoj, Francisco. Čau. Ahoj, Francisco. Ahoj. Čau, Eleno, čau, čau. Ještě to. Tohle, takže... Co to dělám? Já tady přemýšlím o ženských a chudák moje dcera Kačora je pryč. Kdybych tak věděl, kde je chudinka. Určitě se krčí zimou a vymýšlí, jak z toho ven. Eleno, zapomněla jsi něco? Ano, zapomněla jsem ti něco říct. Ano? Hele, Francisco, mluvila jsem se Santým. No a on mi řekl, že advokáti, který si chtěl najmout, aby obhajovali Kačoru, jsou moc drahý. Jo, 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 to jsem měl v úmyslu najmout je, protože se o nich říká, že jsou nejlepší, ale není to možný, kde bych sehnal tolik peněz. Tak já půjdu hned k věci. Mám něco našetřeno. No a chci ti to nabídnout. Ne, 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 to jsou tvoje peníze. Určitě si je na něco měla. Nemůžeš je takhle použít, prosím tě. Já je můžu použít na co chci, ne? No, a v téhle chvíli je pro mě ze všeho nejdůležitější, aby Kačora byla volná, aby tady byla s námi. Neumím vyjádřit, jak jsem ti vděčný. Často mě napadá, kolik sil mě stojí, když mám úplně sám zvládat svoje děti. Ty to víš líp než kdo jiný. Pamatuješ se, jak je matka opustila, když byli ještě malí? Ale prosím tě, Francisco, nemáš dost toho, co se děje kolem teď? Ještě budeš vytahovat špatné věci z minulosti, to ne. Máš pravdu. Prosím tě, přestaň fňukat. Uvidíš, že dřív nebo později se všechno zdárně vyřeší. Díky. Zasloužíš si to. Díky. Protože jsi hodnej člověk. Protože jsi to nevzdal a protože to nikdy nevzdáš. Díky. Moc krát ti děkuji. Víš, na co jsem myslel, že jsem tě...
před časem pozval do kina. Mm-hmm. Pak jsme to odložili, ale nikdy si mi neodpověděla. Jo, je to pravda, ano. No tak půjdeme příští týden. Hodilo by se ti to příští týden, co? Jasně, půjdeme se podívat na nějaký hezký film. Domluveno. No dobře, ano. Ale ty jsi mi ještě taky neodpověděl, jestli ty peníze přijmeš. Ano. Jménem chudinky Kačury. Tak půjdeme, lásko. Už teď? Ano. Půjdeme do toho nového skandinávského baru. Je celý kamenný a má uprostřed velký krb. Skvěle. Už jsi klidnější? Ne. Nebudu klidnější, dokud ten příšerný zjev nezmizí z tohoto domu. Nemůžeš s tím už přestat, prosím tě. Tak hej, ano, pojďme. Ty tu zůstaneš? Jo, ano, najdu si nějaké knihy a potom odejdu. Dobře. Tak, Bernie, ahoj. Ahoj. A nebuď otrávená, to přece nestojí za to. No, dobře, dobře. No, tak jděte, ahoj. Ahoj. Mějte se hezky. Ahojte to. Signora? Sakra, Čičílo, chcete, aby mě zleknutí trefil šlak člověče? O, kežby, to by byl moc šťastný. Co říkáte? No tak nemumlejte a vyslovujte pořádně. Mluvíte snad korejsky? Nemumlejte a řekněte, co chcete. Tak to řeknu přímo, signora. Přišel jsem se zeptat, jestli budete chtít odvést. Nebo se můžu vzdálit a jít spát, to je všechno. Vy snad máte místo očí dva italský karbanátky. Uno momento, já vidím dobře, mám ostříží zrak. A to jste neviděl, že jsem přijela svým autem? Ne, neviděl jsem vás, ne. Jo, neviděl. No, když se pořád díváte na televizi nebo co. Ne, na televizi jsem se vůbec nedíval. Podívejte, běžte pryč. Nepotřebuji vás a ani vás potřebovat nebudu, tak běžte. Zdechni, babo. Co jste řekl? O, babino. Ty jsi moje, jenom moje. Vypadněte! Cara mia, cara mia. Jak já nesnáším tohle idiota. Nesnáším. Pojď dál. Tak, jak jsi to užila? Moc dobře, skvěle. Nebyla jsem tak dlouho venku, že jsem zapomněla, jak je v noci v Buenos Aires krásně. Příště půjdeme k řece, ano? Mám ji hrozně rád. Hele, vezmu tě za slovo. To ani nemusíš, kdyby záleželo na mě, jdeme tam hned zítra. Já nevím, jestli by mi Katalína pohlídala pakitu. No dobře, nevadí. Protože stojí za to počkat si na skvělou ženu, jako si ty. Děláš si ze mě legraci? Co je na mě tak skvělýho? No prostě jakási. Tvoje oči. Tvoje vlasy, tvůj úsměv, tvoje ústa. Anchilo, není ti nic? Ne, není. Jasně, jenomže zítra brzy ráno vstávám a mám toho hodně na práci a tak však víš... No dobře, jasně, chápu, naprosto rozumím. Takže nechám tě odpočívat. Carmelo? Ano. Moc děkuju. Já jsem si to vážně moc užila. Já taky. Nebudu dál čekat. Něco u té mrchy musím najít. Musí tady být něco, co by ji zkompromitovalo. Je to podvodnice. Něco určitě najdu. Ano, nějaký usvědčující dopis, nějakou obscénní fotografii. Prostě něco. Něco určitě najdu, jo. Určitě, ano. Zase nic. Papíry bude mít asi tady.